Dneska se teda zaměříme na naší helpolévku, takže této chvíle helpolévku snědlo zhruba 150 lidí a se zvědavá, jestli redaktoři Nedělního Blesku to dneska zvládnou. Jak jsme se dozvěděli, tak každý zákazník, který si toto jídlo objedná, musí podepsat takový revers, že prostě to jí na vlastní nebezpečí. Takže teď to podepíšeme a pak se dáme do díla. Já jsem tvrdý, já to zkusím ještě vydržet bez mlíka. Pozor, já už dostal okamžitě škytavku. Pomáhá to kupovo. Jsi dobrý, no. Mám návaly do hlavy neuvěřitelný. Ale to by slušel. Možná Robert Rosenberg byl docela bral. To je strašný. Maso a houby si jakž tak dají, jakž tak. Když zapíš a paralyzuješ jim možný, vole. No, ale jako chuťově by to bylo, kdybych jí mohl vnímat tu chuť, tak kdyby to poznalo. No, pánové. No, já si připadám jak spektakl, musím říct popravdě, ale jinak bylo to výborný, až ta voda je nejhorší. Co myslíš ty, Vás? Řekni, to bylo dost pikantní. Já mám tam pro vás připravenou specialitu našeho podniku, jsou to nejpálivější oříšky v Praze, možná i v Evropě. To mi chybělo, ten bonus. Celá kopa.